co já jim jenom řeknu. Ahoj, Myšinkem 2022 končí za 4 dny. Máme málo bodů. Někdy nám může ve službě bránit strach z lidí, strach z odmítnutí, strach z boží vůle. Co brání tobě? Možná toho máš hodně do školy, nebo trávíš moc času na sociálních sítích, anebo prostě jednoduše nemáš čas, koukáš na seriály, nebo dáš třeba přednost sportu. Co brání vlastně tobě? My se jako MCTV snažíme už asi posty, ale opravdu natočit úvodní video, ale je to tak náročný. Proč vlastně máme sloužit? Proč? Protože i drobnost může někomu zlepšit den. No, protože víra bez skutku je mrtvá. Všichni to známe, jako pan Ježíš tady na zemi taky v podstatě víc sloužil lidem, než kázal. A já nechci být takový mudrlan, který prostě jenom kecá, i když k tomu mám dost sklony. Ale je to o tom, co se naučil, tak uvést taky do praxe. A zkrátka chci tak představit lidem Boha i v mém životě. Bo kameny neumím mluvit. Protože tím můžeme lidem ukázat, že nám na nich záleží, že je máme rádi a že Pán Bůh je má rád. Plus, teď za to můžeme získávat i body a díky nim zajistit finanční podporu dvěma projektům, které jsme si vybrali. Mně osobně ta služba pomohla myslet méně na sebe, překonat některé svoje strachy, vyzkoušet si něco nového a mám z toho velkou radost. Proč bychom měli sloužit? Protože tím projevujeme lásku k lidem i vzájemně k Bohu. Jsou to téměř 3 týdny od Mission Campu a stejně jsme do této doby nazbírali dostatek bodů pro dané služby. Jedná se o pomoc Ukrajině a na výstavbu pumpy na pitnou vodu. Proto bych vás všechny chtěl poprosit a povzbudit k tomu, aby jsme všichni jako kolektiv šli plnit další výzvy na Mission Camp. Proto buď jeden z nich a pojď podpořit tyto 2 projekty. Staň se hrdinou tohoto dne a pojď udělat pár lidem dobrou službu. Protože to udělá radost druhým, udělá to radost Bohu, ale udělá to taky radost tobě. A budeš přitom moci zjistit, že službu může dělat každý den a můžou to být úplné maličkosti. A taky proto, že můžeš přispět společnýma bodama na náš cíl, na to poslat peníze na Ukrajinu a na kopání studem. Takže proto. No nikdo jiný to nezrobí. Protože čím víc dáváme, tím víc dostáváme. Teď jsi slyšel důvody, proč sloužit. Přidej se k nám překonávat své strachy. Za MCTV, ahoj.